Ahoj. Zdarec. Tak my vás zdravíme a zdravíme také do Děčína, naše kamarády a kamarádky z Fox in the Box, protože máme tady tu čest představit výjimečnou akci, které toto vydavatelství nám je velmi oblíbené a uspořádalo. O co se jedná? Máme tady slevičky. No, slevičky rádi máme, slevičky. Slevičky máme rádi všichni, co si máme. A tyhle hry jdou do dlouhodobé slevy a my jsme vás na tyhle hry chtěli upozornit, protože pokud je ještě nemáte, tak si myslím, že byste je mít měli. Určitě. Minimálně některý z nich, protože to jsou jako z mýho pohledu některý jsou jako velmi specifický samozřejmě, ale zároveň jsou tím pádem jako neopakovatelný a moc podobný her doma jako nemáte. Tak. Takže čím začneme? No, to je otázka. Takže začít detektivem. Já jsem právě si říkal, jako jestli metodologie bude podle té míry obskurity, ale myslím si, že detektiv je určitě skvělá věc, protože detektivní příběhy jsou obecně velmi oblíbené a tato hra je jedinečná tím, že vám vlastně umožňuje hrát detektivní příběhy trošku jako RPGčko. Samozřejmě, jak stojí a běží, můžete hrát klidně solo, můžete i hrát klasickým kooperativním způsobem, jak jste zvyklí, ale myslím si, že to nejzajímavější, co ta hra přináší, je právě to, že máte vypravěče, který je na straně těch padouchů a zároveň vy ostatní budete soupeřit o to, kdo lépe a rychleji vyřeší daný případ. Já souhlasím s tím, že vlastně mně to nejzábavnější přijde, když už to hrajete s tím loutkářem, to znamená s člověkem, který je už jednou jeho zábavnou funkcí je, že vám v roli podezřelých nebo svědků může dávat různé odpovědi na vaše otázky, což je velmi silná zbraň a může vás tím dost, jako, dost dobře zmást. A ta hra je, jako tematicky je to noirová detektivka ze 40. let z LA samozřejmě, jak už krabice a název napovídají, s velmi hezkýma ilustracema. Řekni jméno pána. Vincent Dutre. Doufám, že by Manekem souhlasil. No, jako jak my říkáme v Brně, Vincentem Dutrajtem. Přesně. Ne, paní, doufám, že se paní učitelka Rýcová nedívá, to mě měla z francouzštiny na základce. Tak, můžete se prostě vydat mezi party dacanů a rozšířit prostě povědomí o zločinné scéně. Je to taková ta detektivka té drsné školy, takže tam jsou takový ty prostě jako drsný mordy, drsný kluci, gangstři, alkohol, drogy, rock and roll, ten ještě nebyl. Ten ještě nebyl, takže tak swing. Tak swing and roll. A je tam 9 případů. Některý vám dají docela zabrat, samozřejmě ta obtížnost se zvyšuje. A jako je to detektivní hra, která za to stojí. Já vím, že je dražší než ostatní detektivní hry, ale se z tomu odpovídá ten obsah. Fakt je tam toho jako hodně, i ten rozsah je jako dlouhý. I tady je na krabici napsaný, že ten nějaký příklad jste schopný odehrát za 30 minut. To maximálně ten první. Ten první, když hraješ solo. Jako, no jako, že fakt počítejte s tím, že vám normálně ten scénář zabere prostě hodinku a půl, třeba některý dva. Jo, to ale 30 minut je rozhodně hodně nadnesené, no. To je možná 30 minut na hráče. Ale může vám to klidně zabrat i 3 hoďky ten jeden, takže není to žádná rychlovka, ale ten příběh a ta atmosféra se vám odmění a myslím si, že to je. Já si myslím, že jsem ji měl i v nějakým žebříčku nejlepších her. A teď máte ve slově, tak pokud máte rádi detektivní hry, tak skvělá volba. Jdem dál. Já bych tady šáhl po obdobně obřímý krabici. Jo, ouch. Ouch. Takže Out je prostě perla nejenom vydavatelství Fox in the Box, ale i Leather Games, které přináší Root. Ostatně podle vizuálu může být podobné. A samozřejmě zde, stejně jako u Rootu, platí, že to není úplně hra, kterou byste si zahráli z první úplně z nehráči. Tady investice času do naučení se pravidel je trochu vyšší samozřejmě, nebudem nic zastírat, ale myslím si, že ta hra se vám jako odmění a odmění prostě úžasným herním zážitkem. Zároveň bych zdůraznil, že možná
možná, proč třeba dle mého soudu nemusí mít taky jako úplně úspěch jako Root, je, že třeba lidé mají trochu strach z té kampaňové lomeno legacy věci, ale na to se vůbec nemusíte ohlížet a v podstatě ta hra je postavená tak, abyste ji mohli hrát různě dlouho, s různou skupinou lidí, v různém jako nastavení, takže... Ale zároveň si užijete to, že se ta hra nějakým způsobem bude rozvíjet. Tak. Jo, ale zase, je to náročná, delší hra, ale takovými my zkušenější hráči máme dost často rádi a počítejte s tím, že ta první hodina zase vám zabere prostě jako 3 hodinky bez problémů docela. A počítejte s tím, že to je prostě delší, náročnější hra, která se bude ale vyvíjet s tím, jak ji budete hrát. A má ten skvělý vizuál, který tak milujeme na Rootu, tak tady je to samozřejmě ilustroval stejný autor, stejně tak. Jako... Root, no. Ahoy a Ford a podobné věci, které Ladder Games přináší. 4 písmené názvy tak. Her. Zároveň se jako šeptá o tom, že by mělo být rozšíření a i trochu se šeptá o tom, že by teoreticky mohlo být v češtině, takže by bylo rozhodně škoda si ten základ nechat ujít. No, vezmeme to stručněji, tady máme Brian Boru, přece jenom ať to video nemá 2 hodiny. Brian Boru. Je škoda, on nic neříct o Brian Boru. Ne, to rozhodně bychom řekli, ale ať to zestručníme. Tak to zestručníme. Brian Boru je velmi povedená... Kartama řízená hra, ty karty si tam draftujete, nebo o co tam jde tam o to, kdo z vás bude král Irska. A kdo by nechtěl být králem Irska, no královnou. Přesně. Teď královnou Irska jsem já, se zpívá v jedné slavné písni. Rozumě úplně vykolej, jo. Je důležitý říct, že je to vlastně area control, ale jo. Je to štychovka. Je to štychovka s draftem ještě. Tak, jistotu. Tak. Když si na začátku každého kola nadraftujete nějaký karty, které jsou... různě silný a vy se s nima budete chtít často vyhrávat jednotlivý štychy, protože vám umožní vyhrávání těch štychů umisťovat vliv do jednotlivých, řekněme, částí Irska, nebo provincií, nebo regionů. Jenže vy tam můžete hrát na spoustu dalších věcí. Budete bojovat s vikingy, budete... To znamená, ne vždycky se budete za každou cenu snažit všechny štychy vyhrát, protože budete potřebovat i nějakým způsobem bojovat s vikingy, i nějakým způsobem budovat kláštery a tak. A takže nemusíte se jako vstekat, že vám do draftu přišly nižší karty než soupeřům a že prostě tím pádem nemáte šanci vyhrát. Ono se to dá dost často vyhrát i na spoustu jiných věcí. Přesně tak. Jako rozmanitost té hry je opravdu úžasná, protože, jak říkal Aaron, jako není to jenom ekonomický, jenom válečný, nejenom kulturní. Je tam fakt jako od každého trochu a snažíte se získat ty pozice na té mapě toho regionu tak, aby jste ideálně zaskórovali co nejvíc bodů. Zase má to moc hezký vizuál a dá se to hrát až 5 lidech, dá se to hrát od 3, což dává smysl, tohle je věc, kterou bych ve dvou fakt hrát nechtěl. Ale doporučuji to klidně hrát těch 4 nebo 5, kde ta hra podle mě jako rozkvete, ale zároveň není dlouhá. I v těch 5 hráčích to odehráte do hodiny a půl úplně bez problémů. My jsme to většinou hrávali kolem hodiny a pořád tuhle hru mám rád. A rád si zase střihnu. Je to tak, Brian Boru je rozhodně skvělý počin. Než přejdeme k té válečné sekci, tak si tady ukážeme tadyhle ten černočerný Opus Magnus. Zjevení, nejvíc black metalová hra, která kdy na českým trhu vyšla a myslím si, že jen tak něco neporazí. Hra, ve které se stanete nekromantem, který bojuje s jinými nekromanty tím, že si plácá jako z kostí a jakých úlomků železa a rudy, nějaké prostě bestie, které posílá na ostatní čaroděje. A děje se tam jako strašně moc jako zábavných věcí. Je to Ameritrash ze vším všudy. No. Je tam, ještě to jako dost často končí tím, že se tam objeví nějaký jako big boss, s kterým budete na konci bojovat a pokud ho porazíte, tak vyhrajete, což se vám dost často nepodaří. Právě. Je velmi jednoduché v této hře umřít a zároveň si myslím, že to právě k tomu zážitku patří, ale jako rozhodně to není pro slabé povahy a i tak si ale myslím, že tady ten klenot mít ve sbírce jako rozhodně stojí za to, protože on je vlastně i tím, jak je ta hra vyprodukovaná, tak to připomíná prostě nějakou wargame, protože se pohybujete z žetonky na herní mapě. Přesně tak, na hexové mapě a do toho prostě řešíte, jak je silná vaše která jednotka armáda. A tak. A můžete ty jednotky potom vybavovat různýma jako čertopekelnýma zbraněma
a kútat tam nový chodby a prokopat se tam nějakému jinému nekromantovi a sebrat mu jeho duši a tak. Je to hra náročnější, delší, jako velmi ameritrashová v tom, že tam je prostě eliminace hráče, takže po půl hodině vás někdo sejme a vy budete pak 2 hodiny brečet a dívat se, jak hrajou ostatní, což se může snadno stát. Ale to přátelé k nekromancí patří. Jo? Nikdo neřekl, že nekromancí bude prostě procházka růžovou zahradou. Přesně tak, je to tady. Ordinací. Je to procházka velmi potemnělou a slizem ověnčenou jeskyní. Takže jo, ale s parádní atmoškou a taky hra určitě lepší pro větší počet hráčů, dá se rád až ve 4. Tak následně tady máme tyto 2, respektive 3 hry, protože tou třetí, kterou tady neuvidíte, je Comancheria a ono potom, co se vyhlásili slevy, tak se nám teďka aktuálně na skladě po ní zaprášilo. A není divu, protože Comancheria je stejně jako tankový duel ze stáje GMT a je to jedna z nejlepších solo her, které za posledních x let vyšlo. Pokud máte rádi Indiány, nebo abych byl přesnější, historii amerických domorodců. Tak původní obyvatele, přesně tak. Tak tahle hra je fakt jako klenot solového hraní. Je to náročnější, těžká hra, není to taková ta solovka, kterou si dáte do kapsy a zahrajete si o polední pauze. Zatímco budete žvejkat kebab, tak to tady, tohle je opravdu jako da, na hardcore. Je to zabere to celý stůl a tak, ale je to strašně pěkně tematický, dozvíte se, a tohle já na těch hrách miluji, že se dozvíte spoustu věcí z historie, které jste nevěděli, nebo pokud jste tak nepopsaná kniha z hlediska dějepisu jako já, tak budete pořád u výtržení, cože se to všechno dělo. A v Comancheri je toho spousta a pokud vám nevadí hrát solo, tak tahle hra by vám určitě neměla ujít. Tak. Naopak tankový duel je hra, která to je až party hra. To je až party hra, ano. Dokonce můžete říct. Hrát kolika ve 12, pokud se nepletu, nějaký obrovský číslo tam je. Možná jsem si teďka zapřeháněl. Ty 8, ale, ne? 8. Ale i také 8 tankistů je docela dost. A třeba plus jeden pes. Tak to je vlastně 1,5 psa. Každopádně tady naopak komplexita pravidel pro základní hru není nějak strašná. Jo, tady opravdu jste schopni to rozhýbat. Je to takový bank s tankama. Je to bank s tankama. Jako je to trošku složitější než bank, ale je to taková, musíte k tomu daleko víc k tomu přistupujte, než jako nějaké brutálně přesné simulaci, jako k takové jako veselé hře, kde se vám prostě snadno stane, že vás prostě slabší tank prostě náhodným zásahem vám zabije velitele tanku a tank vám prostě bouchne, protože to se prostě může stát. To se všechno v téhle hře opravdu stát může. Zároveň já bych jenom zdůraznil, že přístup je vlastně jenom jedna z možností, jak tu hru můžete hrát, protože zase ve chvíli, kdy budete hrát ty pokročilejší scénáře, tak už se do toho prostě zamotá pěchota, zamotají se do toho nějaké náročnější průšvy, když se tanku do pásu zamotá pěchota. To opravdu bych nechtěl. Každopádně ale protitanková děla, nějaký složitější terén a ty scénáře prostě začnou, a protože řada z nich je opět stejně jako u té Comancherie nějakým způsobem inspirovaná opravdovými historickými událostmi, tak to začne být prostě velkou výzvou. Jo? Bez ohledu na to, i tato hra se dá hrát solo a dokonce tady podle stupnice GMT je velmi vhodná pro solo hraní, takže i v tomto ohledu si solo hráči přijdou na svý a není úžasné mít doma World of Tanks, které můžete hrát jak sami se sebou jako vážně, anebo pak jako party hru s až 8 tankisty. Já se přiznám, že já jsem se do těch pokročilých scénářů s těma pravidlama vlastně nikdy neprokousal a mě tahle hra fakt jako funguje jako taková hodinu a půl trvající party hra, kde si prostě jako vyjedeš tankem na kopec, někdo tě se smahne, tak dostaneš nový tank a jdeš znova umřít. Jasně, není tam žádná eliminace, takže v tomhle ohledu nemusíte čekat, než přijde ze salonu pivo, aby vás jako oživilo a tak dále. Takže toliko k té asociaci s bankem, už to přestanem říkat. Je to vlastně i vizuálně nádherně udělaná hra, protože na GMT standardy prostě ty herní desky i ty žetony jsou fakt jako pěkně a barevně ilustrovaný. Takže za ty prachy, které to teďka stojí, je to fakt narobený obsahem, tam strašně moc desek těch tanků, je to těžký, proto je to těžký.
což jsou vlastně jako těch tanků je tam, já nevím kolik druhů. No je tam 16 desek, takže to je dvojnásobek tanků, no. Takže 32 tanků tam je k dispozici. Jo, a oni možná nejsou všichni různý, ne? Ne, ale je to proto, abyste mohli udělat dostatečně dobrou tankovou četu. Tankový prapor, chcete-li. Tak. No. Takže doporučuje 10 z 10 Romanů z kamene. A no, dejte si tankový duel, je to fakt jako pěkná hra a není, hlavně v tom základu, není nějak náročná. Jo? Musíte se a není jenom pro dva. Ježišmarja, je to jako wargame, tak jako tady, to nikdy nenastuduju, to má 30 stran pravidel, jo, má, ale pořád vám stačí přičíst 8, abyste si to v pohodě zahráli. Tak. No a když už jsme u tohohle, tak tohle je moje velká láska, Bouře oceli, Conflict of Heroes série, kterou mám hrozně rád, protože je to žetonková wargame, která ale má spoustu výhod oproti jiným žetonkovým wargame. Za prvé toho, že vypadá nádherně. Krásně vypadá. Za druhé, postupně vás tu hru učí. Takže vy začínáte s úplně jednoduchýma pěchotníma scénářema, kde máte prostě na každé straně pár žetonků pěchoty. A pak si přidáte pár pravidel a už tam budete mít nějaký jako vozidlo nebo dělo, do toho nějaký tančík, pak se přidají letadla, dělostřelectvo, různý další věci. Ta hra podle mě si dala za cíl, který se jí velmi dobře daří plnit. Chtěla ten pravidlový rámec má za cíl prostě dostat do tohohle žánru někoho, kdo se ho doteď bál. Mm-hmm. Tím, že to hezky vypadá a snadno se to hraje. Ale přitom ta hra nabízí strašně moc možností a postupně v těch dalších scénářích hrozně rozkvete. No. Je tam super, vlastně vidíte, každého scénáře máte nějaký karty, které toho nějakým způsobem ovlivňují a můžou tam být karty právě třeba nějakého vybavení nebo nějakých dlouhodobých efektů, že máte právě třeba jako dělostřelectvo a podobně, že můžete házet granáty nebo máte proti pancéřové zbraně a já, všechno možný, hrozně moc se tam toho děje. Je to vlastně tematicky zasazený na ke Kursku, jsou to bitvy, které se odehrávaly zhruba v tom roce 43, po létě 43, no, kdy probíhala bitva o Kursk. Takže se můžete těšit i na malé konflikty pozemních jednotek nebo pěchoty až po velký tankový bitvy, kde opravdu na každé straně budou vybuchovat tanky ve velkým. Já už mám tady tu hru další dobu doma a přiznám se, že jsem ji ještě nerozdělal, což mě dost mrzí, protože to bych si fakt chtěl zahrát. A já si myslím, že pokud jste jako prošli podobným vývojem wargamisty jako já, že třeba odhodlaní, který vyšli a nadchli vás, tak jako mě, tak už je máte teďka určitě odehrané a několikrát a netrpělivě čekáte na ty posily a Stalingrad. A než přijde, tak si můžete zahrát tady vyšší úroveň. To je zajímavé, že na tomhle jsme se nedomluvili a přesně tohle mě napadlo, když jsem si říkal, co budu říkat o Bouři oceli, tak mě napadlo, že vlastně všichni ti z vás, kterým se líbilo a zahráli jste si třeba, nevím, s dětma, odrostlejšíma, odhodlaný, takže by se vám mohl líbit Conflict of Heroes Bouře oceli, protože je to jako o krok dál ta hra, ale pořád v těch základních pravidlech je strašně přístupná. Hrozně moc se tam toho děje a je to strašně zábavný a ještě to hezky vypadá. No a pak už můžete buď přesedlat na SL-ko, nebo si slepit nějaký plastový nacisty a hrát nějakou... Hrát Bolt Action, nějakou wargame, přesně tak. Takže Conflict of Heroes je poslední, pokud se nepletu, tady z těch slevněných liščích her. A já si myslím, že, jak jsme řekli v úvodu, pokud tyto hry ještě doma nemáte, dejte jim rozhodně šanci, mrkněte se na ně a zvažte, jestli si je nechcete pořídit, protože teď ta sleva vás k tomu může podle mě jako více motivovat. Poňoknout. Přesně tak, ale bez ohledu na to se to jako jedná se o a jako opravdu kvalitní tituly. A hlavně jim nenajdete jako úplně super náhradu. Jo? Jakože když se mnou přijdete a zeptáte se, já bych si chtěl zahrát česky něco jako Conflict of Heroes, tak nějaká alternativa neexistuje. Není žádná rozhodně alternativa. Není žádná alternativa ke Keyfiglu nebo k tankovému duelu. A stejně tak právě i třeba ten detektiv, jo, jakože byť máte hromadu detektivních her, tak žádná to nedělá tím stylem, jak by to dělalo a jak by to dělal právě detektiv, jako to RPGčko. Jo, Brian Boru to stejné, jo, jako ta kombinace těch herních mechanik je v té hře natolik unikátní, že to vlastně stojí za to. Takže tady prostě pro každou z těch her platí, že byste jim mohli dát šanci. Je super, že můžete si pořídit hry prostě, kde si budete hrát se zvířátkama a prostě... A takovýma věcma a kidlit elfy a tak, ale ono jako mít taky doma nějakou jako tankovou hru a nebo nějakou metalovou hru je prostě jako... Ano, to je taková ta perla té sbírky, si myslím. Tak.
Tak jo, děkujeme za pozornost, hrajte hry. A třeba i od Fox in the Box a mějte parádní léto. Ahoj. Tadec.